Vyspal ses mi se ženou. Vyspal ses mi s milenkou. Ještě že nemám psa? Kradl jsi mi angličáky. Udával jsi mi nahoře i dole. Nechci tě zklamat, ale mě už to prostě nezajímá. Všechno v pořádku, ale na a na ten projekt si nejde nějakého projektanta. A mě? A mě z toho vynech. Tak jak to je? A mě vynech. Kradl jsi mi angličáky. Udával jsi mi nahoře i dole. Všechno dobrý. Všecko dobrý. Ale na ten projekt si najde nějakého projektanta a mě z toho vynech. Co říkáte, ten příští týden. Frašku. Ne. To ještě není teď to. Vyspal bych se. Je to tam. Frašku, vyspal bych se i s tvojí dcerou, kdyby jsi nějakou uměl. Aspoň vidíš, jak tě mám rád. Udělejme za minulosti tlustou čáru. Všechno jsem ti odpustil. A pust se do práce. Nechci tě zklamat, ale mě už to prostě nezajímá. Uvědom si, že firma... Hysterie. Uvědom si, že firma to potřebuje. A ty jsi součást systému, nemůžeš z něj tak odejít. To prostě nejde. Frašku, my ti přece proč ne? Frašek, proč ne? Proč ne? To prostě nejde. No to prostě nejde. Proč ne? Frašku, my ti přece... Už to Bedřich má pravdu. Jo, Bedřich má pravdu, Frašku. Ne?